Natáčíme? Jo, natáčíme. Jo. Takže čau lidi, já jsem Perfekt a dneska vás vítám u ochutnávky vietnamských nebo korejských nebo japonských pitíček nebo co to je. Se mnou to je Domek Drsný. Čau. Máme tady slaný meloun, jáhodu a borůvku. Tak, kterou začneme? Slaný meloun, jo? Tak, ty dvě zatím dáme to. Pro jistotu tu mám i nůž. Jo. What the fuck? Jak to vypadá? Držíš. Jo. Ale musím si podívat na návod. Počkej, Ty návod. vole. Počkej, Návod máme to. Pojď. Takže, Počkej. já vím. Počkej. Nebude to jednodušší. Ne. Pojď. Aha, to si dá dát. Jo, tak my jsme kokotí. Tak to se nestalo. Počkej, já vytáhnu utěrák. Pozor s tím. Pozor. Řekněme zase tak celé tak. To se nestalo. Počkej, utím, tak. To se nestalo. Pozor, dáme tam víc utěráku. To tady více utěrák. Menší technický Takže jsme zpátky. Donesl jsem tady kuchyňskou těráky. A rychle to tu ještě utřeme. Hej, tak na to, že dělám poprvé ochutnávku ničeho. No. Minule jsem dělal ochutnávku primo, ale ta se nepovedla. Hej, tak jako na to, že to je jako korejské nebo japonské, nebo co to je vůbec za stát, kde se to dělá. Tak jako docela dobré. Počkej, já se kouknu, dneska to je. Máš tu koš, nebo mám donést? Dones tam má. Hej, já mám okou i židlu. Počkej. Jo, Japan. To je Japan? Okay, Japon. Japonské. Tady je koš. Já mám. Tak se fakt pojď podívat. Budeme mít provizorní koš na natáčení. Originál Japan. Origin Japan. OK, takže to je japonské. Takže že tady máme dobrého toho. Natáčíme. Tak. Tohle můžeme vyhodit. A tu tam nechám, ale půl mám. Pro jistotu necháme. Já to zavřít, mám to zavřít? Takovhle je toť. Tak takto, jak si hýbu, tak tam je taková. Hej, ta slinka lepí. To musím upřít. A můžeme jít nalívat. Máme tady na ochutnávku tyhle skleničky. Vy nalí mě. Já jsem host, takže já bych měl mě. A to ještě rychle vytřu. Jině by bych já jít první, když jsem host. Ale to je jedno. Tak naliváme. A na konci Ohodnotíme. hodnotíme, které je nejlepší. Sakrblé. A co se sodí, že má vyjela ta kulička? A to sama nevěde. Teďka tady tu kuličku můžete krásně vidět. Tady tak to se hýbe ta kulička. Tak to můžu teďka odstavit semka. Já to zavřu. Tady tak to máš, ty. Dám se tiknout. Na zdraví. Na zdraví. Voňák melou. Počkej. First try. Melounové pití. Akorát, že je trochu... Prostě meloun, Počkej, který si je pojďme rozmletý rozředit. na... Prostě meloun se solí.
0 kg? Sůl 0 kg. Ale je to sycený nápoj z příchutí slaného melounu. Počkej, tak tam musí asi mít nějaký divný meloun slanej třeba. To je asi to. Pravda, že? Musíme to dopít. Musíte to otevřít já? Můžu si. Musíte to otevřít. Hele, radši to budu robit já. Ale... Já mám větší sílu, jo. Jako nic proti tobě. Já si to chci zkusit. Hele, ty si můžeš zkusit. Jahodovej. Ne. Jahodu necháváme nakonec. Ten tak. A budeme otevírat borůvku. Vytři si to ale pořádně. Já se to už vyhodil. To máš jedno. Aha. Tak. Můžu? Ne. Já počkej. vím. Co tam zůstane aj? Ale počkej. Já se na to chci kouknout, protože to by mělo mít stejné otvírání. Ještě tady takto. Jo. Maj, ale nemaj tam to. Tady takto máme další návod. A zároveň ten návod je i toť. Můžu? Ukaž. Jo, aha. Můžu? Ne, počkej. Ne. Musíš tak a... Počkej, Nemám tak. to radši já. Počkej, jdi na bok. Jestli se bojíš, já to udělám. Můžu? Ne. Tak ty vole. Tak to drží jinak. Chcete radši otevřít na umyvadlo? Ale radši ani ne, protože bych to umyvadlo asi rozjebal. Stopni to na chvíli. Stopni to. Stopni. Technická pauza. Takže jsme teďka chvilinku přemýšleli a zkusíme to tady s tímto. Asi to bude Nejlepší a nejjednodušší. Nic. Počkej. Tak počkej. Počkej. Technický problém. Po technické pauze jsme zpátky, otevřeli jsme to. A řekni si to. Otevřeli jsme to tímto z toho prvního. Hej, domlácené ruky mám jak prase. Ale OK. Aha. Zase ta kulička se tady zaseká. To můžeme dát pryč? Co? No. Děláš si! Ono se to dá oddělat. Hej, tak my jsme úplně pitomci. Tohle nemá. Takže víme radši už dopředu. Borůvka. Vypadá to jak šmoula. Ale ty máš už sklenku, takže asi dám trošku víc. Co? Jak vyšší. Jo, máš vyšší sklinku, koukni se takto z toho boku a vidíš, že ji máš vyšší. Zakrývám. Ale já to potřebuji učit, jo? You are stupid. Ale my s tím neplitváme, my to pak po videu dopijeme. No. Na zdraví. Já neumím ani popsat tu vůni. Prostě to voní jako borůvky, Ale ty ruky bolí. které byly Hele, ze zahrádky. prostě borůvka. Které byly skrzené na zahradě. Počkej. Nebo kde? Borůvka. No. Hej, mě to voní jakož zmrzlá. Jestli jsem někdy měli zmrzlinu z příchuti šmola, tak to voní úplně přesně. Ne. Borůvková cukrová vata. Cený nápoj z příchutí borůvky 200 ml. Složení voda, cukr. Počkej. Jestli jsem někdy měli takovou napodobeninu malá, tak při chutě cukrové vaty, tak tam je ta borůvka. Hej, a to voní úplně přesně. Když se pak přičuje po videu ty složený. Jo, a zapomněl jsem říct, doma to bez rodičů nezkoušejte. Můžeme jít? Jo.
First try. Je to chutná jako ta smrská jak Ne, cukrová vata. ne. Jaká? Borůvkové smutí. Smuty. A pořádný si to vytři. Jak? For strong. Hej! No však. Oh. A teď půjdeme na poslední. Jo, teďka jdeme na poslední. Pojď to dělat. To tak si otevřu já. A jakože dám příšek to. Hele, ty to zase odděláš ten otvírák. Mezi tím, než já to budu otvírat, jestli by si prosím tě mohl vyhodit tyhle ty stračky do našeho provizorního koše a uklidit to tu trošku. Ale jestli to nepůjde toť tímto, Tak to máme na chlební. Co? Jestli to nepůjde toť tímto, No. tak zkusíme zase to růžové. Já to radši nechystám, okej? Já si zase radši vstoupnu. Pardon. Vidíte, že... Jo. Nedá první pokus. Tak. Můžeme jít nalívat. First time. A ještě jak tam byla taková pára. Ještě to musíme dát chladit. No. Já vůbec nás se nenapadlo si to dát chladit. Hej, násyk. Můžu zavřít? Počkej, musíme to zase učit. Zbytek dopijeme po videu. No však. Takže opět jako. A říkal jsem vyhodit tyhle ty sračky. Tak sorry. Tak necháme. Takže to tak půjde. To nejde zpátky. No to je jedno, jestli jde nebo ne. Jde hlavně o to, abych to nějak uzavřel. Hele, to ne. Tohle tam krásně sedí. Já potřebuji toť ty tok. No, tak to. Řekni, jak to voní a pak dáš řeknu svůj názor. Voní tak sklizené jahody. Příšť. Jodovat Ne, chýšť. něco s jahodama, ale nevím co. Jodovat chýšť. A zdraví. Na zdraví. First try. Ne, jak čerstvě sklizené jahody. Jo. Hej, úplně nejlepší. Další někde papír. Budeš potřebovat ještě toto. Utrhl jsem ty 2 papíry. Ale teďka nepotřebuju. Naučení. Tak, já se ti kouknu sem kazoval. To nemám. No, hnedka nedojdu. Já potřebuju papír. Takhle tě použij. Pro tutuk. No. Já chci střelat modrou. A tutuk. Já chci modrou. Nebo jaké tam jsou. Tady Učit máš prvně. papír. Prvně učit. Já zkontroluju natáčení. Já utírám. Natáčet natáčíme. Uči si to. Hej, uči. Teďka zamícháme propisky, jo. Pravá nebo levá? Levá. Máš fialovou. To zelenou. Tak znovu. Pravá nebo levá? Pravá. Máš zelenou. O, Tak. Prvně si to vytří. Upřeme sklinky. To je těžké rozhodování. Já vím, co mě víc chutná, ale nechci to říkat na kameru. Ale uděláme to takto, jo. Sklinky dáme semka. Zatím to stopní, ale pak to Počkej. ukážeme. Takže
Já si tady napíšu větším melon. Jak to nepíše? Jak to píšeš? Melon. Borůvka. Melon? A jahoda a jako celkové hodnocení. Tak, já vám ukážu, jak jsem si to napsal. Tak to jo. Tak to prostě nějak jsem si to napsal, jo. Hele, nejdeš vidět, by the way, jo. A Posuň se. já jsem celou dobu nešel Takže vidět. my jdeme teďka Počkej, já to ještě nemám. si napsat hodnocení. Počkej, můžu Každý ukázat? sám za sebe. Tak, co to mám já? Já si to ještě Je to vidět? podtrhnu. Je to vidět? Ukáž. Tak to by to mělo jít vidět asi. Jo, počkej. Hlo, zastři se. Počkej. Počkej. No to kašli. Tak, já si to ještě podtrhnu. Tak. A jak to budeme mít napsané, tak se vám ozveme. Tak, natáčíme. Takže už tady máme hodnocení a začínáš ty jako host. Trošku si to uprav. Počkej. Tak, můžeš začít? Ale musíme píše, takže aj nazve. Aha. Melon. Ještě si tam napíšu solo. Jakože slaný melon. Tak, upisku odhazuju. Upisku můžeme odhodit tam. Slaný melon. 5 bodů z 10. Dál, borůvka. 10 z 10. Jahoda 10 z 10. A celek, 10 z 10. takže já to mám takhle slaný melon, 8,5 z 10. Jako ten nebyl zase tak špatný, ale jako moc mi nechutnal. No. Borůvka 9,5 z 10. A jahoda to samé, tež 9,5 z 10. Ty byly fakt jako dobré. A musel jsem strhnout body, jako půl bodu za to pitomé otevírání, protože jak nás tady vytrolili, především tady u těchto z těch dvou, jak se tohle má dát pryč. Tak to jsem třeba pitomé návody. vůbec nevěděl, Ano jo. no ale to je jenom na ten první. Takže já jsem vůbec nevěděl, jak to udělat, No. takže za to strávám body. Já Půl tež. bodu. Já tež půl bodu. Už si to přečetl. Melon by jinak měl 9, borůvka 10 a jahoda 10. A celkové hodnocení 10 z 10. Mám to i napsané. Počkej. No, prostě udělej tak a tak. Osí. Takže tak. A pro dnešní video by to bylo všechno. A s váma se loučí Profík a Dominik Tresny a uvidíme se u dalšího videa. Čau! No. Ej, čau!